Ahoj lidi, já jsem DJ Mayo a dneska si ukážeme druhý hack, jak vyzrát na energii v kriminálky Save the World. Takže zapneme si hru. Jak už jsem říkal, budeme k tomu potřebovat Google, v předešlém videu jsem vám to říkal. Počkáme se, až to nahraje. Tady, že můžeme poslat, já to teda teďko posílat nebudu. Vybereme se domluvení bonus. Máme ty čárky, jak se původně říkal minule. Deset energií nám to dalo. Tak. Když se podíváte, tak máme 4 džusíky, 1 kanonky. A 14 000 korun. Tak. Ze začátku, co bych k tomu dodal, musíte mít zaplou hru. A jak jsem říkal, Google. A jdeme na to, napíšeme si Criminal Case Save the World Daily Bonus a jdeme na to. Každý jde většinou jenom jednou, ale někdy se stane, že ty 3000 jde víckrát, což si potom my zkoušíme hned, jak to setnu. Thank you.
Mě už teda dohrála hudba, já jsem měl jenom jednu danou. Takže teď to máme jaksi bez hudby. Tak. Zkusíme teda druhou tu kolekci 3000, jestli nám to půjde dát. A ještě to jde, takže si dáme další 3000. Máme 23 tisíc už. A měli jsme tam někde 14 tisíc, jo. Tak. Zkusíme ještě jeden ten bonus, jestli nám to třeba nepustí. Možný to je, že nás to pustí, možná to je, že nás to nepustí, jo, už. A ještě nás to pustí. Dali jsme hranolky. Takže už by se měly mít 3 hranolky po dokončení této hře. Zkusíme ještě jednou 3000, jestli nám to půjde. A je to denní bonus, to znamená, že můžeme jenom jednou denně to využít. Jo? A tady ten kolektor, ten málo kdy funguje furt. Někdy se stane, že to prostě už nedá. Tak, máme další 3000. Zkusíme schválně ještě jeden ten bonus, ale ten už asi nás to nepustí. Už nám to nejde, jo? Takže... Tohle už si můžeme vykřížkovat, tady si dáme zpět, aby nám to všechno naběhlo, jinak jsme na 14 tisících. Až nám to znovu naběhne, tak budeme mít těch 23, nebo kolik jsme tam měli, to uvidíme. 26 tisíc. Tak. Takže dáme tohle, tady máme 8 energii, 3 hranolky. Jo? Tak. Já doufám, že tohleto video vám pomohlo. Že vám tohleto video pomohlo. Za každý like budu rád, odběr taky. No a příštího tutoriálu, ahoj!